ukázka cviků pro 20. den. Nejprve bude ukázka popis a řeknu vždycky k tomu počet opakování. Až potom samotné mé ukázce bude to celé cvičení v plynulosti odcvičeno. Je tedy samotná ukázka jednotlivých cviků. Začínáme vlastně prvním cvikem, děláme 10 opakování, kdy házím míč o zeď a chytám rukama. Tenhle ten cvik provádíme 10krát. Další druhý cvik provádíme vlastně 9 opakování, kdy hodím o zeď a jednou tlesknu. Takže hodím o zeď, tlesknu. Hodím o zeď, tlesknu. Tenhle ten cvik provádíme 9krát. 8krát provádíme podobný cvik, ale snažím se tlesknout 2krát a míč chytit. Takže hodím a 2krát tleskneme a tenhle ten cvik provádíme 8krát. 7krát provádíme cvik, kdy hodím míč a vlastně to rotujeme rukama. Takže hodím, protočíme ruce, hodím, protočíme ruce. A tenhle ten cvik provádíme 7krát. 6krát provádíme cvik, kdy dám míč do pravé ruky, tenisák se nám bude držet líp, hodím míč a chytám ho do pravé ruky. Takže házím a chytám do pravé ruky. Hodím a chytnu do pravé ruky. Tenhle ten cvik provádíme 6krát. 5krát provádíme cvik, že dáváme míč do levé ruky, házím levou a chytám levou. Takže hodím a chytnu. Hodím a chytnu míč do levé ruky. Tenhle ten cvik provádíme 5krát. 4krát provádíme cvik, že pod svojí nohou, pod pravou nohou hodím míč a chytnu tentokrát už do obou rukou. Takže hodím míč a chytnu. Hodím míč a chytnu. 4krát provádíme cvik, třikrát provádíme cvik, že házím pod levou nohou a chytám do obou rukou. Takže 3krát hodím míč pod levou nohou a chytnu. Takže pod levou nohou a chytneme. Tento cvik provádíme vlastně 3krát. A už jdeme do finále. 2krát, kdy házím míč a musím ho ještě odbít, ten míč, aby se dotknul ještě jednou stěny a teprve až chytnu. Takže si ten míč hodím třeba oběma nebo jednou, hodím ho oběma, odbiju, chytnu. Můžeme klidně si jít blíž, hodím, odbiju a chytnu. Tenhle ten cvik provádíme 2krát. A poslední finále, kdy ten cvik provádíme jednou, hodím míč, otočka o 360 stupňů a chytám.